Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je další video, které vám přinášíme z prostředí hry Terraria. Tentokrát se podíváme na vylepšený Sofistein, poté se podíváme na trochu techniky a dále se podíváme na lov pokladů pokročilým způsobem. Takže toto je Sofistein v jeho nové podobě, přibyla tady jedna nová místnost a taky jedno nové NPC, konkrétně je to Alarms Dealer. Prodává kulky do muškety, kterou už mám, našel jsem ji, 2 goldy, wow. To budu farmit. Potom Unholy Arrow, který je průrazný šíp, který proletí téměř čímkoliv. Flintlock pistol, to je obyčejná taková pistolka. A potom něco, co stojí 40 goldů. Nevím, jestli to chci zjistit, co to je za 40 goldů. No, nevadí. Že tady je věž, která zatím neslouží k nějakému pořádnému účelu. Je tady zlatá truhla. Proč je tady zlatá truhla, když je prázdná? Jenom tak, prostě můžu. A proto tam je. A tady je přivítací místnost. Nevím, moc se mi zatím nelíbí, takže pravděpodobně ji trošičku předělám. Výborně. A nyní se podíváme na trochu techniky, ale nejdřív se podíváme na můj nový hook, který se jmenuje Ivy Whip. Je to prakticky vylepšená verze Spider-Manovy ruky, protože nabízí 3 možnosti, kam se hooknout, takže máte takový 3D pohyb, no spíš 2D. 2D pohyb v prostoru, protože vy se teoreticky můžete pohybovat nad zemí a nemusíte se ji ani dotknout, takže pokud se pohybujete nad rizikovým prostředím, jako je láva, tak je to naprosto ideální. Takže my se podíváme na trošku techniky. Není to můj nápad, našel jsem to někde na internetu. Ale prakticky je to rozmnožovač. Vy na vrchol téhle pyramidky vložíte lávu a rychleji vezmete zpátky a ona se stíne přelít a znova přelít a ona se takhle násobí. Že tohle mi přišlo poněkud trapná verze, tak jsem to udělal ve velkém, hodně velkém. Ano, to je ono. Že, ale bohužel hnedka tady je korupce, takže na nás budou lítat soulítři, což je celkem smutné, oni jsou celkem dotěrní. A už jsou tady. Už nás prohledávají. Takže, takže já si naplním moje 2 kvílíčky lávy. Prakticky toto je způsob, jak vyrobit obsidian, protože teď, když už můžu obsidian těžit, tak jsem se trošku jeho zaměřil, protože je to celkem solidní materiál, ze kterého jde mimo jiné vytvořit tady tato lepka, která mi dává imunitu k ohnivým blokům, protože jakmile půjdete do pekla, tak tam jsou samé ohnivé bloky. A to by nebylo vůbec vtipné, kdybyste to neměli. 3 oči, najednou přiletěly 3 oči, prostě oni... To se mi snad zdá. Goblin Army, takže kašlem na nějakou, ale já to ještě stínu, že přichází Goblin Army, jeden z eventů, tenhle event je poměrně vzácný, hodně vzácný, že mezi ním než přijdou, west, kde je west, vpravo nebo vlevo, že zleva, že já stihnu ještě ukázat tu pyramidu, takže já položím zde a rychle to vezmu a ona se to stíne přelívat, takže mezi tím zabiju Soul Eatera, ty vole jeden, je to celkem otravné, když vás tady někdo otravuje. Tak, umři. Goblin Army, to je úplně úžasné, z toho mám neuvěřitelnou radost. Takže bude střih, než přijde, ale ještě pořád bych chtěl ukázat ten rozmnožovač. Tak, je opět položím a vezmu. A uvidíte, jak se to rozmnožuje, ten sliz umře brzo. V single playeru to nejde zas tak dobře, protože nevím. Tak, zase mi to píše, že Goblin Army is approaching. Výborně. Jak můžete vidět, vyrobil jsem obrovské... Pinky! To se mi snad zdá! Pinky je naprosto vzácný dropl gold, který mi zhořel. Brečet ve videu se prý nemá, někde jsem to četl na internetu, takže jsem ztratil právě peníze. Nevadí. Goblin Army, výborně, skvělý event, takže můj úkol bude vyrobit si co nejrychleji plno lahviček, protože nemám ani jednu. Že potřebuju prázdnou lahvičku. Mám. Potom potřebuju, ne, normální lahvičku. A potom potřebuju ty houby, které jsou tady. Že teďka si vyrobím miliardu, nebo tak 20 aspoň, lekvarů. To jsou ony, speciální lekvary. A počkáme, až přijde Goblin Army. A už jsou zde, přichází, je jich tady plno. Důvod, proč jsem tak obrovsky natěšený na tuhle invazi, je, že můžou padnout raketové boty, které bych tak strašně moc chtěl. Úplně neuvěřitelným způsobem bych je chtěl, že proto se tak strašně těším. Že Spiky Ball mi padlo, ani nevím, co to je. 140 stříbrněděných, aha, dobře. Další Spiky Ball, vůbec nevím, k čemu to je. Že prakticky by to nemělo být nic obtížného, ale je šance, že mi padnou ty boty. Takže ty bych vážně chtěl. Goblin Army hra, už je tady, výborně. Takže já se pokusím jich zabít co nejvíc, samozřejmě, aby mi padly ty boty, které bych vážně moc chtěl.
Jak vidíte, tady tohle je přesně ten důvod, proč si myslím, že Terraria je o krok napřed před Minecraftem. Co můžete dělat v holém Minecraftu bez modu? Prakticky nic. Můžete si postavit svůj dům. Wow, dobře. Můžete si postavit svůj skvělý dům. Bez vás, a co dál? Jakože můžete si vydat do podzemí. Šupa. Oh, máme tady kouzelníka. Můžete si vydat do podzemí a tam na vás vyskočí creeper. Konec. Víc prakticky dělat nemůžete. A tady tohle je, proč je Terraria sice 2D, ale není to podle mě rozhodně takové minus, jakože ve hře není co dělat. Oh, tak tohle bude celkem problém. Osobně si stojím za tím, že Minecraft je o krok pozadu, protože, jak sami vidíte, tady tohle se vám v Minecraftu stát nemůže, že by vám... Au, že by vám na dům zautočila obrovská armáda plná goblinů. Že já se pokusím zabít tady tohohle kouzelníka, který může střílet mimo jiné přes zeď. Já bych chtěl raketové boty. Je to takový agresivně rychlý, ale oni jsou strašně rychlí, mají dost životů, moc mě bolí. Takže já je teď zkusím utankovat tady. Spiky ball, já vůbec nevím, co to je, ale mám to. Můžu používat mušketu, abych prostřelil více lidí najednou? Ne, mušketa je jenom pro jednoho. Takže to je celkem škoda. Jo, jinak pokud umřu, tak je konec eventu. Takže si umíte představit, jak bych byl strašně smutný. Bez dva. Tak, další goblin je dole. Další goblini půjdou dolů. Pomalu už si myslím, že cooldown na... na poťák. Bez dva. Jinak jakékoliv lítající projektily pravděpodobně můžete prostřelit, zničit mečem. Takže já sundám tady tohle z metka malýho. Tak oni mi prší goblini. Vždyť jsem tam udělal past u mojího tajného vchodu, jak jsi to udělal? No, nechci to vědět. Nebo chci to vědět. Ať to můžu opravit. Tak zatím mi padlo miliarda goldů, ale nic víc. Ou, docházím životy. No, mušketa bude v tomto případě lepší, bych řekl. Tak Harpuna! Vidím harpunu! Vidím harpunu! Bezva! Už teď mám radost tady tohle eventu. V mém skleníku se děje jakási party, které se neúčastním, bohužel. Tak doufám, že mi nezabijou driádu, to by mi bylo celkem líto. Protože driáda je fajn, ona mi zatím nikdy nic neprodala, ale má pěkný copek, zelený. Tak, výborně. Další peníze, já si skočím nenápadně za mojí sestřičkou, aby mě ošetřila, jakože nic. Sestřičko, mluv se mnou, heal, výborně, nemusíme plýtvat cooldowny na naše ty. A jdeme dál, jdeme zabít plno goblinů. Harpuna mi padla. Kurec! Ano, řekl jsem kurec, nic prostšího, jsem dobrý. Zabili mi driádu. Zabili Kennyho. Do háje, tak to mě celkem štve. Mohlo by to být horší. Kdyby mi umřela moje tak má fajn, spáchal sebevraždu. Kdyby mi zabili moji sestřičku, tak by mě to podstatně štvalo víc. A o dost víc. Tak, já se zkusím dostat k ním, protože oni se tam evidentně beze mě nebaví, takže budu potřebovat mě, abych jim okomentoval to, co se tam děje. Ergot. Měl jsem si koupit granáty. Granáty jsou úžasné v tom, že nemůžou zničit vaše bloky, které máte. Prakticky je to úplně úžasné, když bojujete ve svém hradě. Nezabijte mi sestřičku. Ani bratříčka, nikoho. Nechte mě být. Ne, chci ještě ty raketové boty. Mám harpunu. Bezva. Z toho jsem fakt nadšený, takže můj guy, toho si klidně zabijte, to je plouš. Tady jsou dva goblini a pode mnou jich je tak milion. Tyhle rozsekám, ještě že mám taky fajný meč. Tyka, rychle musím skočit dolů, ať mám z jedné strany všechny, no to se šereně nepovedlo. Umřete. Výborně, spiky ball, co to je, musím přijít na to, co je spiky ball. Dobře, musím, spiky ball. Je tady, aha. Aha, to je peska. Že to je pro více, to je prostě průrazné, a ono to... Ježiš, to je bomba. To je bomba. Dobře, nevadí, ale teďka budem používat meč na jednoho. Ne, moje sestřička. Ošetř mě. Hej, tak teďka budu hodně riskovat. Ošetř mě, rychle. Huh. Pokračujeme dál, jako by se nic nedělo. Moje driada je sice mrtvá, ale pozabijeme všechny v... vzpomínce na ní, prakticky bude to všechno jenom kvůli pomstě. Pomsta je super. Tak.
Kolik jsi si už nazbíral goldu? Jeden. Zhruba jeden. Možná jsem měl něco málo u sebe. Tak. Zatím se nepadly žádné raketové boty. Což mě strašně štve. Že raketové boty jsou úplně úžasné. Myslím, že to jde, že to aspoň myslím, že to může spadnout vůbec s goblin. Oh! Ono se dost blbě komentuje, když musím dělat hodně takových různorodých věcí, jakože hlavně hlídat, jestli mi nezabije někoho mojeho nebožtíka, zatím ne nebožtíka, ale nebožáka, ubožáka. Teďka tady naházím tyhle ty. Chytejte, to je bomba. Si budu šetřit na Blood Moon, potom si dám Battle Potion, který zvýší regeneraci, spíš spawn všech nepřátelů. A potom to prostě zkosím solidním způsobem. A oni zůstávají ještě k tomu na zemi, takže já je položím na zem a oni se o to zabijou, oni se o to zabijou sami. Úžasné. Je to hodně agresivní event, to je úplně bomba. Já tu hru žeru. Není jediný cent, kterého bych litoval za to, že jsem dal do terárie. Ani ne. Prostě díky tomuhle všemu je to úplně bomba. Tak, zatím nepadlo nic moc, ale zase spiky ball, který se hodí, že jo, samozřejmě. Já chci to high, tak my s ním si vyzkoušíme tu harpunu, když máme takový klídeček teďka. Harpun je prakticky taková střela, která vystřelí, ale můžete ji střelit za někoho a ona projde více lidma. Takže já zkusím natáhnout poněkud více. No, pojďte. Tady. Tak, já zkusím dostat všechny na jednu stranu. Tak, a teďka střelím za ně. A všechny je to projelo. A jinak to má strašný rychlý damage, když je někdo před váma. Že prakticky ho můžu úplně zkosit solidním způsobem. Ta harpuna je dobrá, já možná budu používat častěji, než bych měl. Tak, další spiky ball. Bomba. Ale pořád nevidím žádný raketové bodky. Žádné raketové bodky. A oni se portili dva před sebe. Ne, moje. Ne, oni mi zabijou. To proč, co toto je? Ne, neumři prosím tě, jo. Poměle z moucha. Fuj, já jsem se lekl. Teď může poměle z moucha. Moucha chce být v videu. No tak teďka dostávám celkem čočku. Dobře, meč. Musím odrážet ty střely. Prvá moucha, pito my friend, dnes nemám čas, abych odháněl mouchu, zároveň odvracel invazi goblinů a zároveň chránil všechny své NPCčka. Tohle je fakt, ještě k tomu komentoval a já nahrával. Raketové boty, dámy a pánové, je to tady! Tak teďka mi, že třeba sežerte, už mi je to jedno. Raketové, je to... Tak teďka mám fakt jakože radost. Celý den stál, dneska jsem se měl probudit. Jsem rád, že jsem se probudil, stálo to za to, protože tady tohle je úplně úžasné. Mám raketové boty, které využijeme, jakmile tady tahle pekelná invaze skončí. Doufám, že do prčic nepřesahujeme 15 minut, trošku jsem ztratil pojem o čase. Řekl bych, že ne, aspoň doufám, že ne. V každém případě, umírám lehce, ale nic se neděje, vracím se zpět k ní. Ošetř mě, děkuju mnohokrát a zase ošetř mě znova. Oni jsou ve skleníku, já do skleníku nechci jít, protože bych si mohl posekat svoje kytičky. A to mi za to nestojí, takže mě radši střílej. Já se z toho dostanu. Tak teďka se hodí čas na spiky ball, ty vole. Raketu, oh, moment, kde jsou tady. Pojďte pode mě všichni. Kam jdete? Tak a teďka to prostě nahážu tady, tady je tak milion v tomhle chumlu. Goblin Army byla poražena kolosálním způsobem. Driada se mi vrátila, asi její klon. Že dámy a pánové, tak to vypadá. Ještě k tomu Blood Moon, a co ještě Crucifix? Na ten už kašlem. Dámy a pánové, ještě si podíváme na raketové vodky, protože to bych asi nezvládl. Kam si je mám oblec? Tady? Nebo jenom tady? Tak, tohle jsou raketové vodky, dámy a pánové. To je prostě bomba. Pokud se vám toto video plné goblinů a goblinní armády kolosálních rozměrů líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nezapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme nesmírně rádi za každou návštěvu.